lidi, já jsem Rozlačka a vítám vás u mého nového videa a dneska tady mám Okura a ZPOA. Čus. A seká se mi Roblox a hrajem tady The Floor is Lava teda. A už to točím asi po 100 milionkrátí. Takže doufám, že se mi to dneska povede, protože prostě jestli ne, tak budu smutná. To určitě půjde. A určitě se koukněte na video o Okura, ten natáčel přírodní katastrofy, přesně. A teda, teď to bude asi kratší video. Nebo nevím, prostě nějaký video to bude. A pokud se vám video bude líbit, můžete zanechat like, odběr a nějaký milý komentář třeba. A můžete nám napsat, co byste chtěli příště za video, třeba to kaky či nějaký další. A ještě bych se chtěla omluvit, že dlouho nevyšlo video a upřímně musím se přiznat, že se mi do toho vůbec nechtělo. Natočila jsem dvě videa a řekla jsem si, že je prostě nebudu editovat, takže jsem je vymazala. A omlouvám se, že se mi to seklo, ale za to já vůbec nemůžu. Jo, už. Jo. Já mám parašut. Jo, to je za to, že hraješ už 10 minut. Aha. Takže další je za 4, 3, 2, 1 sekund. Takže Fortress. Jo, tohle tu mapu si pamatuju. Jo, já ne. A jdu se tady pro coin. To tady byla ještě, když jsem to hrál úplně třeba před 5 lety. Tak to je dobrý. Ale děje se, omlouvám, že to budu špatně ovládat, ale já mám úplně umaštěný mobil. Ne, proč už se tady ta láva? No tak lidi, já jsem mrtvá. A je Ice Island. Což je úplná blbost. No. A já se jdu pro ten coin, ale teda je to úplně k ničemu. Ale nevím, kam absolutně mám jít. Já taky ne, a já jsem tady úplně... Já jsem tady prostě. Ano, už je tady ta láva a já jsem zase prostě mrtvá, že jo? Já jsem v iglu. Tak já jdu na sněhulák a třeba přežiju. Já se topím. Já jsem na sněhulákovi. O, oh, to je super. Jenomže on asi... Já tady asi nevím, jestli to jo, přežiju. Jo, tak už jsem mrtvá. Ono to tady no tak padá. Lidi, omlouvám se, že to, ale... prostě se mi to úplně mega seká, takže... Můžu hejbat. Ne, já jsem zahučel. Protože mě tady někde se třásla. A jenomže já se prostě nemůžu hejbat. Ok, tak máme tady novou mapu. A teda... Co to je? Tu asi tam musím dojít. Nějaký autíček. Možná třeba konečně přežiju. A já tady asi umřu, protože absolutně nevím, kudy jít. Já, no tak to taky chcípnu, že jo? Kamu, ne, já jsem se propadl! A tak ne, tak jsem těsně nechcípnul. A teď chcípnu. Mně se to ale špatně úplně mega seka. Ne! Ne! No tak jsem umřela. Moc. Tak jo lidi, já bych to tady ukončila, tohle je takový aprílový video. A doufám, že to teda vyjde na apríla, doufám, že jo. A teda, my doufáme, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, jo, odběr. Určitě, odběr určitě. A nějaký milý komentář, takže ahoj.